V tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby startoval 8. závěrečný dostih dnešního odpoledne, cenu za podporu Martina Bešeho, Steeplechase Cross Country 4. kategorie na 3350 metrů. Cena za podpory Martina Bešeho byla odstartována krátce po startu. První překážka, živý plot, Canton jako první, dále Mintaka, je tam i Big Mago, dále Heliostat a Rockin' Robin a Maré pole uzavírají. Ve středu pole ještě Hey Calming. My mají před sebou druhou překážku kurzu, kterou je Bullfinch, Canton ze stáje Luka s Michalem Kubíkem jako první, dále Big Mago ze stáje Vocetka s žokejem Josefem Bartošem a Mintaka ze stáje Plast Urbány Popelka s žokejem Markem Stromským. To je tedy vedoucí trojice, následuje Hey Calming, Rockin' Robin, Heliostat a Mare jako poslední absolvoval živý plot seskok. Překážku číslo 12 kurzu. Respektive v seznamu překážek. Živý plot, Canton stále na první pozici, Big Mago, Mintaka, Heliostat, Rockin' Robin a Hey Calming, Mare. Tu ztrátu, kterou získal na doskoku po živém plotě, likviduje. Steeplechase skok, zavedení Cantona, koně zabíhají za lesí, kde čeká příchod živým plotem. Za lesíkem stále na první pozici Canton, ale hodně vpředu je tam Big Mago i Mintaka. Takže to je ta vedoucí trojice, dále potom Heliostat, Hey Calming a Rockin' Robin. Maré stále na poslední pozici. Malé zahrádky. To je kombinace dvou živých plotů. Canton, Big Mago, dále Hey Calming, Heliostat, Rockin' Robin, Mare, s Rockin' Robinem je na předposlední pozici i Mintaka. Živý plot, Canton stále na první pozici. Na druhé místo na úroveň Big Maga se dotahuje Hey Calming, dále Heliostat, Mintaka a Rockin' Robin. Tato šestice je vyrovnaná, mírně ztrácí Mare, ale ta ztráta je zhruba do tří délek. Potravnaté pasáži bude následovat překážka 10B, tedy prodloužený taxisův příkop. Canton s Michalem Kubíkem na první pozici. Dále Big Mago a šokej Josef Bartoš. Dále Heliostat, Mintaka, Hey Calming, Rockin' Robin a Maré. Živý plot a poslední úsek v oranici. Big Mago, Canton, Heliostat, Mintaka, Mara je si lepší pozici a odsouvá tak Rockin' Robina na poslední místo. Koně na travnatém oválu, Big Mago s náskokem zhruba dvou délek, na druhé pozici Heliostat, třetí Canton, dále Mintaka, Hey Calming a Mare, Rockin' Robin ztrácí. Koně mají před sebou poslední dva steeplechase skoky, Big Mago na první pozici, Big Mago, Heliostat, Canton a Mintaka, to je vedoucí čtveřice. Za touto čtveřicí se ztrátou necelých tří délek potom Hey Calming, dále Mare a Rockin' Robin. Big Mago stále ve vedení a má v tuto chvíli náskok 3-4 délek. Heliostat, Canton a Mintaka, to je trojice pro následovatelů. Koně točí do prostoru cílové roviny, poslední steeplechase skok zhruba 300 metrů před cílem, bude jako první absolvovat Big Mago. Big Mago za ním Heliostat, Canton, Mintaka, následuje Hey Calming, Mare a Rockin' Robin, 200 metrů do cíle, stále Big Mago, ale nevzdává se Heliostat, Big Mago, Heliostat a Mintaka. Kdo to z této trojice bude? Pravděpodobně Big Mago bude mít nejvíce sil a udrží svoji vedoucí pozici až do cíle. Ještě souboj o druhou pozici, Canton se nevzdává, Big Mago si běží pro vítězství, Big Mago v cíle jako první, dále Heliostat, Mintaka, Canton a Mare, Hey Calming, Rockin' Robin.